představil tuto družinu Tomáš Ostrohu! Vypadá jako kluk, ale je to holka, je Lucka z Ostrohu! Jakub z Rybář! Ano, vítěz ze Vzence! Děkuji vám za skvělou podívanou. Věřím, že budu v dobrých rukou a v bezpečí. Nyní si odeberu k odpočinku po únavné a dlouhé cestě. Než král odejde, já si dovolím pozdravit mezi námi ty, kteří v Mementu Mori položili ten základní kámen. Tam vzadu vidím sedět Petra. Tady pode mnou stojí Radek, co drží ty prapory. Zbýnka nevidím, je tu. Zbýňo, jsi tu? Není tu. Ale jsem tady já, který tam přišel čtvrtý. A? A tak nějak to klepeme dodnes. Memento mori z Uherského ostrohu. Povstaňte, král odchází.